Je 6. březen, fouká to 4 metry za sekundu a to je model Charybda s větším horním křídlem, poháněný motorem 2211, napájený dvoučlánkem 850 mAh. Trochu vítr utišil, vezmu to po větru, aby nefoukal. Kamery. Ještě vytrimovat. Naplno přitáhnu. Model je údajně velmi stabilní, nedá se přitáhnout. Ale na přemet to stačí. Větší horní křídlo je vhodné při pohonu hmotnějším motorem 2211. S menším křídlem může být směle poháněn motorem 1811. To horní křídlo posouvá aerodynamický střed vpřed, takže není nutné